Strana 6, cvičení 5. Přečteme si zadání. Seřaďte světadíly sestupně podle počtu jejich obyvatel a potom podle jejich rozlohy. K určení světadílu použijte atlas. Seřaďte světadíly sestupně. Co to znamená sestupně? To znamená od největšího k nejmenšímu. A u počtu obyvatel to znamená od největšího počtu obyvatel k nejmenšímu. Tak použijte atlas na určení světa dílu. Já si myslím, že tohle bychom možná zvládli. Tohle je Jižní Amerika, tohle je Severní Amerika, tohle je Afrika, no, tohle je Antarktida a tady je Evropa. No a já mám takový dojem, že mi tady ještě nějaké světadíly chybí. Které? Ázie, Austrálie. No, to by mohl být potom další úkol, já vám ho hnedka řeknu. Takže, vypořádáme se s těmahle světa a počtem obyvatel. Se stupně, od největších, od nejvíc početných. A tady vidím jednu miliardu. Jedna miliarda, 100 milionů obyvatel, nejvíce z těchto je v Africe. Tak, pokračujeme dál. To už jsme na 100 milionech, a tady vidím, že nejvíce na řádu 100 milionů je sedmička, čili potom je Evropa, potom je tady pětka, takže 500 milionů je víc než 400 milionů, takže Severní Amerika. Jižní Amerika, no a tady je jenom 5000 obyvatel, takže Antarktida. Tak, porovnáme řešení. Tak, takhle s tím vědeme. Afrika, Evropa, Severní Amerika, Jižní Amerika, Antarktida. Máme správně. No a teď ten úkol pro vás. Co kdybyste se ještě v Atlase zjistili, třeba aktuální počty obyvatel, a ještě k tomu přidali tu Ázii a Austrálii a srovnali to ještě s těmihle dvěma světa díly. Hm? Zajímavý úkol, ale my budeme pokračovat. Deme se stupně rovnat podle rozlohy. Takže zase těchhle, těch pět ze sedmi. Tak rozloha. Afrika zase 30 milionů. Kdo dál? Tady. Severní Amerika 24 milionů. Jižní Amerika. 17 milionů, ale pozor! Antarktida, sice málo obyvatel, ale dost velká rozloha, rozloha větší než Evropa. Podívám se na řešení Afrika, Severní Amerika, Jižní Amerika, Antarktida. Evropa máme správně, ale, jak jsem už před chvíli říkal, chybí mi tady Ázie a Austrálie, takže dohledejte ještě údaje o rozloze těchto dvou světadílů, no a můžete je zařadit sem mezi tyhle ty světadíly a srovnat to i s těmi údaji.